narozeniny, narozeniny. Jestli pro mě ale chystají párty s překvapením? Juliane, co tady děláš? No, já jsem to viděl v jednom videu. Takhle, sedíš na židli na skateboardu, ale já ještě úplně nevím, jak to mám udělat, tak tady sedím a přemýšlím. A co děláš zítra? Zítra? No, nevím ještě. Asi budu doma, nebo se půjdu hrát s Juliusem, ještě nevím. To ještě uvidíme. Julian neříkal, že má zítra něco na plánu. Že by mi neplánovala žádnou party? No, zeptám se Hanky. Hanko? 1, 2, 3, 4, 5. Hanko? 6, 7, 8, 9, 10. Ahoj, Emo. Já tady zrovna něco nacvičuju. To je do školy. Hanko, co budeš dělat zítra? Už máš něco na plánu? No, Pia má zítra narozeniny. Ještě musím obstarat nějaký dárek. Jestli chceš, tak můžeš jít se mnou do obchoďáku. Pia má narozeniny. No tak já teda půjdu s tebou. Ale když má Pia zítra narozeniny, tak nikdo nepřijde na moji party. A možná i Hanka ne. Mami, my jdeme do obchodu pro ten Pijin dárek. A jo, já jsem na to málem zapomněla, že má Pia zítra narozeniny. Možná půjdu s tebou zítra. Už jsem se vždycky chtěla s její mamkou seznámit. No, Pijin dárek. Mamka říkala, že zítra je ta oslava, ale já mám taky zítra narozeniny. No, tak já myslím, že máme dost času všechno nachystat. Štefan taky přijde, hned mu zavolám. Pomůže nám s chystáním ty oslavy. Kde je Julián? Juliane! Jo, já už jdu. No, jak to teda Hanka zvládla? No, řekla Emě, že má Pia narozeniny a že musí ještě koupit dárek. Ale nebyla Emma smutná? No, myslím, že byla trochu zklamaná, že jí nebudeme nic chystat. Ale až to uvidí, tak na to všechno zapomene. No, díky moc krát, že jsi nám přišel pomoct. Tak, už máme všechno z bazénu venku, nevím, jak si to představuješ. No, to nebude zas tak těžký. Julián mi to všechno popsal. Slyšel jsi to, tati? To byl můj nápad. Můj nápad. Neměl bys mi náhodou něco za takový nápad zaplatit? Co ti myslíš? Zaplatit? To snad děláš pro svoji sestru. Jo. Tak to budu zase muset čekat až do svých narozenin. Tak, Štefan už to všechno staví a my můžeme zatím do obchodu. No, já doufám, že Emma nebude dělat nějakou scénu u Hanky. Co bych tak Pii měla koupit? Máš nějaký nápad? No, já nevím, co by se jí tak líbilo, ale já vím, co by se mně líbilo, ale to ti neřeknu. Ahoj, Juliusi, co tady děláš? Hledám dárek pro Emo. Ahoj, Juliusi, co budeš dělat zítra? No, jdu na narozeniny Pii. Hanka mě pozvala, bude tam spousta dětí a taky hledám dárek. To je teda skvělý. Všichni tady schání dárky pro Piu a na mě všichni zapomněli. Myslíš, že v tomhle obchodě by si jí něco líbilo? Mně by se tu teda nic nelíbilo. No, myslím, že je Emma nějaká naštvaná. Asi si opravdu myslíš, že jsme zapomněli na její narozeniny. No a kdybych jí koupila takovéhle nějaké šaty? Ne, ty jsou moc velké. Podívej, Emo, už tu je vánoční dekorace. To je pitomý. To vůbec není pitomý. Já mám ráda Vánoce. Tam dostane člověk dárky stejně jako na narozeniny. Vidíš, já jsem ale zapomněla na to, že má Pia narozeniny. Co kdybych jí vzala takovouhle kabelku? Myslíš, že by se jí líbila? Mně je to úplně jedno. Tak prostě něco kup a už půjdeme domů. No, dobře, Emo. Hihi. Ona vůbec neví, že tenhle dárek bude pro ní. No, nebylo to teda úplně jednoduchý, ale zvládnul jsem to. Já jsem se to nepředstavoval takhle vůbec. Je to ještě lepší, než jsem si myslel. Podívejte, přímo do bazénu. No, to je úplně úžasný. No, Martine, to je úplně obrovský. Ale ta skluzavka tady nezůstane nám vždycky, jenom na tu party. Jo. No,
Po narozeninách ji zase sundáme. Slyšeli jste to? Už jsou tady. My jsme už zpátky. A já se teďka půjdu k sobě do pokoje a tam si budu hrát. Hanko, co je tohle? No to je obrovská skluzavka, podívej. To je opravdu obrovitánská. A úplně ze shora, až sem do bazénu. Emo, Emo, ta skluzavka je pro tebe, protože má zítra narozeniny. No, Juliane, ty jsi to všechno prozradil. No ale té skluzavky by si asi přece jenom všimla. Jo, to je úžasný, tak to se můžeme hnedka jít klouzat. No, ne tak rychle, děti. Přece jen to, není ještě všechno zaschlé? Tak ale zítra, já se tak strašně těším, to bude úplně skvělý. To budou nejlepší narozeniny na světě. Hurá!